여보세요? 야, 에이! 주제, 뭐? Dělej, pojď. Až tady na cestu skoro. Tahej. Dobře ti to jede. Dělej, ještě kousek. A jdeš na hadice. Jo. No a ne, ne, ty to máš někdo spářovat, to je vidět už. No ne, dělej jak to. Dělej, Lukáš, pojď. Já kolik jsem měla hlavu. Fáš, tady mám fáš, jak si vidíš. Jo, tak vidíš. Já vidím, že jsem se fadila. Jak jsi taková, tak to nemůžu. Dělej, Lukáš! To by to už mě nepustí, že? Dělej. A teď to narví. Běž ale. Pátky zakužel. Teď se vyrýcháš, pojď. Já jsem Lukáš. Dýcháš dolů. A na bariéru, dělej.
Tak a výběh před bariéru. Pojď, pojď. Ale vidíme, že Lukáš se nevzdával, ale i on bere žebřík. Adame, pozor, máš tady závodníka na trati. Na žiletkách nám tady vítá. Pojď, pojď, Luky, pojď, pojď. Mačkej to tlačítko. Takže Lukáš už to má za sebou s časem 5:50:88.